Lisilo, pojď. Pojď si, mami. Srno. Pojď si, mami. Nebo ona už je přežraná, protože my jsme rádi, že se vrátila, ty furt něco cpe. No, dej si svestišku, můžeš? No já kdybych začala tady vařit, víš? Čekaj, já to taky stranou. Lisi, pojď. Jo, bylo ty, pojď se Andíčko. Dobrotu. No, tak si to tady spadlo, vy? Tyba, kočka. Tyba, to je slon lepší, že parkovat. No můžeš, no můžeš. A pecky vyplivuje, nebo ne? Ne, to nejsou. To jsou vykoštění další kočka. No, vy jste báby zvědaví, viď? Aby vám to neuteklo. Dobrý tak. No, to je pest, jo. No, to je dobrota.